TOP 09 vstoupila do rodiny nejsilnější evropské strany. Kandidát na senátora Luděk Kvapil není jenom autorem kmetiněvské výzvy. Co si například myslí o přerozdělování daní? Jaromír Drábek na besedě v Lovosicích. Na co se ho zapomněla zeptat studentka Bohdana? A v Plzni se plesalo. Ve víru tance i vášní se dobře cítil i Leoš Heger. TOP 09 se stala členem nejsilnější strany Evropského parlamentu, Evropské lidové strany. Evropská lidová strana je přirozený domov pro TOP 09 v Evropě. Protože se shromažďuje strany, které staví na stejných základech jako my, křesťansko-judistické tradice Evropy, na základě práva, tržního hospodářství a otevřené demokratické společnosti a především na vládě práva. A tudíž jsme tady doma. Je to zároveň nejsilnější frakce Evropské parlamentě, což nám ovšem umožňuje taky pro naši vlast více dělat v Bruselu a ve všech evropských institucích. Luďka Kvapila jsme vám už představili jako autora kmetiněvské výzvy. Teď vám chceme ukázat tohoto senátorského kandidáta jako úspěšného starostu a regionálního politika. Takovýhle obce, jako jsme my, tak mají nedostatek finančních prostředků. Za to bych chtěl třeba i v tom senátu bojovat. To by určitě pomohlo i vícero jiným vesnicím a přerozdělování těch peněz na ty menší obce. My jsme diskriminováni proti těm velikým. Já nechci Praze nic ubírat ani těm velikým městům, ale zase na druhou stranu i my potřebujeme žít na tom venkově. My taky vyděláváme a především žijeme a do té Prahy třeba zrovna ty peníze vozíme. Tady třeba je u nás hospoda. I mladí se sem naučili chodit, hrajou se tady šipky, mají tady oddíl šipek, který jezdí vlastně soutěžit až do Roztok, do Lipčic. Myslím si, že tady děláme mnohé věci, které třeba i ve větších vesnicích nebo malých městech ani nedělají. Jsem na to pyšnej. V minulém volebním období se nám podařilo dát peníze na stranu a vybudovat vlastně nebo zrekonstruovat a přistavět novou požární zbrojnici, i auto vnímáme. Máme i mladý hasiče tady, kteří začínají silně cvičit a jezdit po soutěžích. Vesnice, kde jsou hasiči a škola, hospoda, tak ta vesnice žije, to jako určitě. Jaromír Drábek navštívil Ústecký kraj. Například v Lovosicích diskutoval se studenty o reformách. Studenti Lovosického gymnázia byli výborní, protože měli velmi kvalifikované otázky, šli do hloubky, nezůstávali na povrchu a mně se s nimi velmi dobře diskutovalo. Mně se to setkání velice líbilo, dozvěděla jsem se zajímavé věci. Nesmíme věřit všemu, co slyšíme nebo co se píše, jelikož jsou to fakt jenom výňatky. Studentka Bohdana nestihla položit jednu otázku, tak jsme se zeptali místo ní. Že jsem se chtěla třeba zeptat ohledně vysokých škol na spoplatnění, jak se říká a podobně, ale nestihla jsem to, no bohužel. Říkáme, že je potřeba zbourat současnou sociální bariéru při studiu na vysokých školách, to znamená odbourat to, že už dnes je řada rodin, které si nemohou dovolit poslat svoje děti na vysokou školu. A zároveň s tím jedním dechem říkáme ano, je potřeba také motivovat studenty k tomu, aby studovali zodpovědně. A součástí této motivace je i školné, které musí být v přiměřené výši, to znamená musí být ve vhodném vyvážení s celkovými náklady na studium na vysoké škole, ale musí být v takové výši, aby odrazovalo ty, kteří jsou na vysoké škole a zdůrazňují jsou, nikoli studují, jsou na vysoké škole jenom proto, že je to pro ně výhodnější, než se živit prací. Jak na vás působil lidsky, pan ministr? Vám sympatické? Jako normální člověk, takovej tatínek, dědeček možná, tatínek spíš, ale dobrý tatínek. Plzeňská topka uspořádala první reprezentační ples. Já si myslím, že to bylo dobré rozhodnutí uspořádat taky nějakou akci nevolebního charakteru, takže jsme zvolili reprezentační ples a navíc je to akce, která může mít svoji tradici a dá se na ní navazovat i do budoucnosti. S
připravit takovýhle ples, zvláště když je první, je hodně náročný, ale vzhledem k tomu, že už máme průpravu na několika kampaních, tak tohle to byla hračka. Do měšťanské besedy přišli i dva ministři české vlády. Já jsem člověk, kterýho pán Bůh neobšťastnil tím, že by uměl dobře tancovat, a nějak jsem to mládí zanedbal. Jinak jsem tady potkal strašně prýma lidi a dokonce pár známých z nemocnice, takže jsem si to i tak užil. Můj vztah k tanci je veskrze negativní. Ostatně v těchto prostorách jsem navštěvoval taneční, takže já beru plesy spíše jako společenskou událost než událost taneční. Tančí se nám dobře, protože tahle kapela, která hraje, tak hrála kdysi na mý závěrečný v tanečních, takže je to takový opakování. Takže tancovalo se nám hezky, ještě čekáme možná, jestli bude foxtrot nějaký. Já mám radost, když pěkně rytmicky tancujou a když se nám povede písnička, se zatleskají, vidím, že jim hrajeme perfektně do noty, tak to jsem spokojený. A vy sám jaký preferujete tanec? Tak ploužáky. Pomalý, ale mám rady temperamentní tango. Šlo by srovnat politiku s tancem? Ve víru vášní. Zdá se mně, že jich je v té politice až zbytečně moc.